Počkej, tak, můžeš. Chodíme jenom za světla. Dívej to je pech. Jezdíme za světla, protože my jsme takový ti hodní kluci, jo, za světla ven, za světla, jsme slušní. za světla ven, za světla ven. Kurva, už svítá, ale fakt, počkej, můžeme jít, Slyšíš ty vrabce? To je on. Piče, ptáci jak svrlíkají, mravenci, Ticho krhaju. mravenejci jak se No, to je jak se on. procházají. Asi bychom nechodí dřív spát, co? To je pštros, ne? Jirenko! Počkej, to není pštros. Půjdeme blížej. To čipičky. Počkej. Počkej, dívej se, vole. Kurva, to není pštros, to je auto. Kurva, to je Shinkansen. Dívej to je on. Píšeš, jak tam je. Já si připlatím. Ale ti bude stát 500 korun, bohu vyle. Nevadí, já si připlatím. Dívej se auto. Počkej, jak svítí. O, Ahoj. myslíš, že je to tatík? Co? Já myslím, že ne. Není tata. To není to. Hej, počkej, že zase vás svezou, co, frajere? Ty Čo, vole. Pojď sem. Dívej se ani. Počkej, já ještě chytím, vole. Další auták. Světlá, vole. Pičo, dívej se, vole. Já bych si zmíní trysky, vole, nějaký to hvízda. Podívej se na Pražáka. Dívej se, vole. Tam to nedosvítí ani piču, ale to přiblížím, vole. Svislá. To je panoráma. Ludánku. To jsou panorámata. Počkej, dívej. Třeba potkáme nějakou tetu, co jde do práce a řekneme jí. Ahoj, teta. Ahoj, teta. Nazdar, kluci. Ale já bych radši nějakou kurvičku, co ty na to? Kurvičku. No jo, dal by si říct. No, to by byl pech, kurva, teprve. Počkej, však spolu nemáme žádné video. No jo, to je on. A my budeme slavní. A my Bude na YouTube. My půjdeme- Nejsledovanější video měsíce. My půjdeme na youtube.cz. CZ dokonce, jo. To ti ukážu. Kurva, to je slavný. Podívej se na automobil. 50 v dědině. Hej, ty jdeš 50, frajere. A my tě napáš. To byl Pecán, vole. Teď No. to je. Hej, ty kurvo, popem. Pičo. Další. A to není 50. Oh, se to fíří. Stoj! Ty kurvy. To 50 nebyla. Dívej to. Pičo. Skoro den. Dívej se na to slunko, vole, jak svítí. To je pech. Vidíš, pičo, ta hvězda je jasná jak cip. Myslíš, že spadne? Víš jo, myslíš, že je to večerka? Budeme si něco přát? Tak jo, já si přeju nekonečný sex. A jdeme po transsibirské magistrále. A protože... SRO? Piče, kde jsou ti vrabci, vole? Já nevím, ale už je celkem serou. To je, vole, to jsou Hej, čupky. ninja vrabec, vole, počkejte. Tady to zaznamenáme, všecko, jo? Podívej se, vole. Udělám, vole. Další, kde to kára? Pozor. Hej, frajere. M plus F. Jo, jo. Další, kde to kára? A máme tě rádanýho, cipe. Ty jsi normální osas. Sere na nás. Tak jo, jak chceš. Tak uděláme rozhovor. Jdeme na to, už ho chci na tím svítá. Asi už by se měli spát, co? Pičo, ale už je fakt světlo. Že? Ale počkej, uděláme To je rozhovor. pech. Uděláme rozhovor. Dobře, jak se cítíš, jak to dají hodinu. Skrytá kamera. Pičo, počkej, tam někdo vystupuje. Celebrita. Ale Angelina Jolie. Počkej. Dobře, ho předpisuju 50. Zkusili jsme to. To je paráda. Hej, ty vole, dívej, já to, že to je v pohodě. No do piče. Ty vole. Ale víš co? Tak, teď si můžete podívat, jak to zřezu ponožku.
Pičo, ne, nedoupej na něj, vole. Já nedoufám. Máme ten bolavý palec. Počkej, slyšíš ho Tak je to kára. Hej, no maně, rakivský je to u zastávky, to je on. Pičo, dívej se na to světlo. To je peš. Vidíš to panoráma? No jo, to je on. Pražáci by čučeli, vole. No, to je kamenlák v Brně, vole. Ale víš co? Já jsem se ptal, vole, kamoša. No. A on neví, co je hercepla, vole. Yeah. Dívej se, ale počkej. Ty tak, no vole. To je pro přítluky. Vyberu 8110. To je ten kluk. Jedem. Zeptal. To má dobrý řeň, hej. To už je spravený. A pojď. Kurva, tam jdeš. Mám ho tam, kamo. Krásný, krásnější je Brno. Já... Neřeknu to. Já jsem Spartan jak Cip. Renault. Já Českou ligu nesleduju, stojí za piču. A komu fandíš? Já paní baníku. Máme tady hlavní ulicu. Pozor na to. A teď se podívejte. 4-6. Počkaj. Tam to nedosvítí. A kam to nedosvítí, tam to nahrajem. Viděl jsi to obchodňáku, jak to přeházeli svině jedny. Nevyšáhnu tam. Piču, ta tvoje nádraží nejde nasvítit. Ale nová tam bude. Nová doprava. Nová nádraží. Nádraží tam musí být taky. Není tam, vole. Ale hovno, vole. Je tam, vidím ju. To je ona. Piču, možná trošku. Nová na obchodní, vole, Václavská a Polní. No, fér. A ty se rozdělíme, kamarád. Tak jo, frajere, vole. Tady Bylo mi fajn. Tady to všechno končí, protože